kontra, hele. Ale trošku kontra, zpátky, to nestihne. Počkej, já jdu ven. Teda. Hej, ču. Dělej, běž mu pomoct, Štěpáne. A zvládáš to. Dělej, pojď. To si děláš, prdel, to nás zabere. Ať to pluje s náma. Ne, popluje, to se utopí hned. Neutopí. To, ty vole, jo, to. Udělej to. Hele, to je chuligán, to je chuligán. Hej, to je tvoje nová loď. A udělej si tam hnízdo. Projekt se, Láďo. Sedí si úplně nahoru, vole. Počkej, já tady jsem vylísák. Nevím jak. To zvládneš. Ale tebe tady ještě zavřou, vole. Ty vole, to je ono. Dělej, jak vole. Já nevím, jak na loď se, ty vole. Dělej, jak na kozu. Jak na králu, no, ty si na to se jen zotkrát, ne? Teď si tam sedí nahoru, vole, to popluješ úplně. Hej, to je frér, dělej, pojď. Dělej. Seš tam? Dělej, my ti ujíždíme. Tak ze břehu skoč. No. No, možná, no. Už je to na dálku. Už se asi moc nepoplave, ty vole. To je pak odsad. To nejde tam. Hele, strach, jak jsme ty ženy někde, ne? No, no takže... ženy utekly. Dělím na kyparu na slávě, že? Brian, to seru. Počkej! Jak to rozdělá, ty vole? A budem topit večer, vole? Nebůl. Nebůl. Ale utopenci, vole. Utopenci nám byla ono. Já to si děláme bordo, to je hrozný. Utopenci si topí, ty vole. No ještě, že tady nikdo není otvěkovat. No, tady, ale tady... Tamhle balí se na vole, tady cedule k restauraci, ty vole. Jako... Jako Láďa udělal trošku peklo na vodě. Čum, jak tam to... Jak tam to seno je v té řece, vole. Láďo, něco jsem tam nechal.